Natáčko! Jdeme na to! Jdeme na to, začíná nejmladší, takže si to Natálka užije. Natálko, tamhle prvně... Prvně zatoč. Natálka to schytá. Ale tři. Dobře. Tak čekej, já ti tam dám šlehačku. Málo! Natálko! Málo! Trč tam pořádně hlavičku a toč. Jedna, dva, víc tu hlavu. Dej tam víc tu hlavu. Dej to pořádně. Tak, jedna. Ne, víc hlavu. Ještě kousek. Pojď. Natálko, spadne to honem. Tak, pojď. Jedna. Jedna. Dva. Dva. Tři. Aaaa! O, fuj. Kde to je? Kam spadla ta šláčka? Dobrý. A ty máš štěstí, že to nemáš na obličeji. Tak, teď půjde. Poliček, zatoč si prvně. Chci pět. O, pět, jdeme na to. Tak dej to tam. Hodně, hodně, mami. Hodně, hodně, hodně. Tak pojď, rychle. Nemáš. Já to nechci. Tři. Ježišmarja. A tři jsem měla já. Já tam si tam pusu. Jedna. Počkej, jedna. A dva. A tři. A Ježiš, tady je to všude. Tak to tam necháme. Takže. Ne, já nechci to čistím. Jo, to budeš to čistím hezky. Máme mikrofon! Ty tam máš ještě šláčku. Že? Tak to je super. Ty máme dneska normálně všude tu šlehačku. Dneska je šlehačkový zdroj. Dej si to šlehačka. Jo, už jsem to učil. Jo, dobrý. Počkej, dneska je šlehačka. Nemám to nikde na sobě. Ne. Tak na to, teď začínáš ty. Čup, já? Si. Natálka. Já jsem teď byla. Teď jdeš ty? Ne, Natálka taky. Ježiš, já bych zatočila. No pojď, pojď, pojď. Tak zatoč si. Natálko, hraje. Mám točit za tebe? Jo, a těch kol uděláme, teď jsme dělali jedno. Jenom jedno a já to hned chytám, no to je super. A já takže maximálně 5 kol uděláme, víc ne. Co? Ty jsi chytala 9. No jasně, schytám je všechny já. Takže Natálka má 3. Tak, ale Natálka schytá. Dáme ti tam jenom trošku, hele, teď to podá. Jde malinko. Tak, pojď Natálko, 3 kol. I tam tu hlavu. Takže Natálka už přestala hrát, nechce, tak teď jde olíče. Tak Natálka. Takže tomu dáme trošku zase víc, protože... Tak, zatočíš? Prosím, prosím. Dva. Dva. Víš tu hlavu. Jak vypadá mi? Vypadá strašně. Tak, teď jdu já. Prosím jednou. Dva. Mám tam dva. Vidím to. Je tam dva. Je tam dva. Nebylo tam pět. Teď si to tam natočil. Bylo tam dva. Má mamka má pět. Ne, dva. Ne. Měla jsem dva. Já jsem to schytal. Měla jsem dva. A ty si tam dej pořád. Tak, teď mě budete trošku šetřit. Dám trošku. A raz. A dva. Jsem se bála. Na, toč. Pět. Jo, má pět. Kam mám dát ten obličej, tady to někde? Jo, jo, dej. Já ty nechceš do očí. 3, 4, 5. Hoj, tak to bylo dobrý. Boží, ono se to povedlo fakt na dvou to, do pusy. Ty, jsi dobrý. Ty jo, tak to udělám teď taky. Tak kolik mám já? 3. Co, jsi. Taky to uděláš? Jo, teď to zkusím taky zkusit. Tak dobrý. Ale já to nechci pod do těch očí to dostávat. Máme co, bylo to dobrý? Jo. Mám kůne šestí. Bacha, spadne to. A raz, a dva, a tři. Já, dobrý, jdeme. Teď ty, totoč. Prosím, kde je dva? Spadne za chvíličku. Co máš?
To se pět? Ne, já to s tím nepasunu. Tak hodem, když ti to spadne. Ojo, to zase spadlo. Uf. Ono to spadlo tady. Kdybych to nemusela mít aspoň já. Budu patřit já. Ale povedlo se mi to. O, ty budeš hrát, Natálko? Ne. Tak točit nesmíš. Ne, ne, ne. Točí jenom ten, kdo hraje. Můžeš točit za mě. Zatoč si pak za mě. Tak za mě taky můžeš zatočit. Tak zatoč. Zatoč za nás, budeš točit za nás. Mm-hmm. Takže zatoč za mě tři. Tři. A to je dobrý. Tak, jdem na to. Prýš, aby to narostala. Tak já chci hrát. Jeden. A dva a tři. Teď ty honem. Já to nechci. Zatoč, honem. Čtyři, jeď. Ne, prosím. Honem. No, ne, ne. A, když to spadne. Já prohrávám. Ne, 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 šup. Dej tam tu pusu. Tu hlavu, dělej. Já nechci. Já. Pořádně. Ne, prosím. Teď, ještě. Ne. Dva, tři. A čtyři. Ne, teď to vypadne, teď. Dělej. Aaaa, mi to spadlo na ruku. Nam, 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 nam. Já jsem štěstí, jo. Teď ti to tam dám já. Plíš, ale mám. Ah, tři, mami, okay. Máš tři. Máš tři. Ne. Mami, Natálka ti vytočila tři. Já ti to tam dám, tak už to bylo vlastně tak. Pěkně si tě vychutnám. Na. Raz. O. Vždy roku si takhle. Ale tady je to dělo zrovna. Pane bože, proč to musím furt mít já tu šlátku? Tady je. To je nemožný. Už se si prohrála. Na. A ty máš. Vaše šemaria. Já se tam dám teď já sobě. Nedám, hodně. Tak. Mám to někde na sobě? Ne. Určitě ne. Ne. Ušetříte mě, že jo? No tak to ne teda, to tě neušetříme. Jedem. Tak, honem. Ještě to spadne. Ano, to je spravedlivé. Dva. Tam to spadlo. Ty jsi měl štěstí, to není možné. Já jsem měl štěstí, že mi to spadlo. Takže poslední kolo uděláme. Úplně jinak. Dáme co nejvíc a budeme si to střídat. Jeden, vždycky zatočit, dobře. Protože v tom moc šláčky nemáme, tak uvidíme, jak nám to vyjde. A už je trošku tuší asi. Tak, kdo začíná? Já. Tak začíná. Já ne. Já se bojím. Je to všechno špinavý všude. Já jsem stejně počila hačky. To si dám já. To není možné. Já to nečekala. Wow, mám všude. Aha. Tak čau, čau! Ahoj! Ahoj! To mám všude.